Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absurd Card Collector a vítejte u pořadu Show & Tell, ve kterém si ukážeme nové karty u nás na webu nebo nové karty u mě ve sbírce s nějakým mým rádoby odborným doprovodem. Vlastně v pátek jsem se vydal s mojí manželkou Evčou na takový sběratelský výlet směr Praha a potom směr Litvínov, kde v sobotu byla akce National Hockey Card Day. A v pátek jsem navštívil mého kamaráda a sběratele Tomáše, kterému jsem již delší dobu dlužil výměnu Kyla Makara, kterého jsme vytáhli vlastně na posledním srazu. Jinak pokud vás zajímá sběratelský sraz, nebo sraz sběratelů, bude teďka 6. května, informace najdete na webu. A s Tomášem jsem právě chtěl, nebo Tomášovi jsem právě chtěl podpis Makara, kterého jsem vytáhl, vyměnit za něco jiného. Se podíváme, za co jsem jej vyměnil. Do výměny jsme započítali nakonec i kartu, kterou vlastně měl pro mě Tomáš nachystanou jako dárek. Já jsem měl pro ně Makara Aurum, takže to se tak nějak dorovnalo. Nicméně tahle Tallboys nebo Camel z Mini, nevím, je to UPG 1920, tak je to ještě možná nebyly Tallboys, ale ty velbloudí, a i kdyby minikarty, je vlastně uší, jinak stejné výšky jak klasická. A já jsem dorovnával výměnu ještě nějakými dalšími kartami Makara ruky a získal jsem ještě do sbírky tuhle krasavici, a to je Marky ruky a UPG Platinum Rainbow Nika Suzukiho, kdy vlastně sbírám ty refraktor karty, lepší jména na nich, což mezi ně nováčci hlavně Nika Suzuki patří. No a zase jsem vyměnil kartu Makara, která nebyla vlastně z roky sezony, a byla to auto, jersey auto do 45, tak jsem získal tohle krásného Jasona Robertsona, nováčkovský podpis OPG Platinum, je to Red Rainbow auto a je to hard sign podpis bez limitace, nicméně krásný podpis. Tyhle Red Rainbow nebo ty platinky občas mývají takové, kdybyže se to úplně nechytíte fixa na to, tohle vychází super. Takže velkou radost mám z téhle výměny. Samozřejmě hráč Makar lepší, ale tohle je ruký podpisovka a Jason Robertson zatím dokazuje, že má velké kvality. Uvidím, jestli z kartu nechám nebo rovnou pošlu dále. Teďka možná ideální záleží, jak se bude dařit Dallasu, kterému samozřejmě v playu budu fandit, dokud nenarazí na nějaký, no třeba na Edmonton, ale to by bylo třeba až v finále konference a tam se nejdřív oba týmy musí dostat. Takže velká radost těhle karet, jak ze Suzukiho, McDavida, tak hlavně z toho Robertsona. Vyzvedl nás vlastně Honza Zejbal v pátek, dali jsme ještě s Tomášem nějakou super večeři, pokecali o sběratelství a v sobotu jsme s Honzou vyrazili směr Litvinov do prodejny hokejkarty.cz, kde vlastně rozdávali balíčky National Hockey Card Day jako upper deck dealer. A takže jsem jeden dostal a jeden Fča. To jsou karty, které vlastně zveřejním s tímto videem, které se tam v těchto balíčcích objevují. Může tam být, vlastně jsou tam vybraní hráči a aktuální hvězdy, superstars, a legendy a nováčci, včetně samozřejmě Slavkovského, a může tam být i podpis, ten se vám nepodařil, ale takhle vypadají karty, které se vám podařily. Makar, Suzuki, Rookies, Kuzmenko, Owen Power a Shane Wright, legendy, Mario Lemieux, Wayne Gretzky. To je vlastně set, jaké jména na tom jsou. Takže tyhle karty najdete na webu. Byly tam samozřejmě nějaké většinou soutěže i pro začínající sběratele a podobně, a pak tam byly zvýhodněné produkty. My jsme samozřejmě zkusili nějaké balíčky, tak se mrknem, co se podařilo. Vzal jsem dvě series, vlastně jedničku a dvojku poslední, takže byl jedna Youngens z jedniček, Jack LaFontaine, a v dvojkách byla Program of Excellence, bohužel jméno zatím malinko slabší, ale tahle karta se netahá z každého boxu, takže radost veliká z jednoho balíčku. A potom dvoje Artifacts 2021 2 a 2 3 1 2 byl, myslím, Lassie Thompson, ten už je v nabídce na webu.
Nebyla žádná memo ani podpis, nic jsme netrefili, nicméně jsem trefil aspoň Jordana Eberleho do sbírky do 200, do 499. Původně jsem si myslel, že ho mám, ale mám jinou variantu. To je přesně ten důvod, že se ty letošní artefakty malinko pletou. Každopádně rado, že aspoň karta do sbírky, nicméně artefakty stojí nějaké 400-500, takže doufáte, že tam může být nějaký ten hit, ale o tom to je to, to riziko a ta šance, vlastně si kupujete ten zážitek za to. A pak jsem dal vlastně nějaké, pak si koupila balíčky, kdyby, nebo dal jsem možnost vybrat balíčky Evču a měla šťastnější ruku skoro, než jsem měl já. Vzala Synergy jako první balíček, ty se jediné si myslím úplně nepovedly, bylo tam pět světl, Cole Lind, to Bounty, potom Parálka, FX, RC Orange, do 499, Nils Lundqvist a insert byl Stars of the Show, Alex Ovečkin, samozřejmě není to úplně špatné s ovým, ale doufali jsme v něco jiného. Potom vzal balíček Skybox Metal Universe, který já bych si třeba úplně nevybral, ale dopadl celkem fajn, byl tam Štycle, Kopitar, Anton Lunda, Rookie, Debrinket, Jack Hughes a Filip Dano a byl tam Big Man on Ice, Sidney Crosby, super stavu, tady ty bývají dosti náchylné tady, nebo dosti jsou tam malinko bílé občas, takže to je jako zkousnu také karty, nicméně tenhle vypadá fajn a půjde do mé sbírky Crosby, kde si nechávám karty, které se mi líbí, tenhle se mi líbí, Big Man on Ice, Sidney Crosby. A třetí balíček, který vybrala, Billy Allure, a kromě řadových karet tam byl teda rookie Jamie Drysdale a pak to byla tady ta Allure Rainbow Yellow to Green Wade Ellison, ta ještě není limitovaná a hlavně karta, která se mi hrozně líbí a to je tenhle Mori Zider Red Rainbow Rookie, jo, je to nelimitovaná parálka, nicméně je to color match vlastně, že sedí ta barva toho dresu s dresem Detroit Red Wings a je to rookie karta, že tuhle si nechávám. Líbí se mi hodně a samozřejmě tahle karta mě přesvědčila k tomu, abychom koupili box celý a rozbalili si jej večer doma. Když jsme se vlastně potom vraceli do Prahy a z Prahy jsme jeli vlakem až do Šumperka. Ještě večer doma, jsme uspali děti, jsme si rozbalili box Allure, protože jsem chtěl nějaký hit. A karty se mi líbí, jejich cena je taková, nejdou tak na dračku, ale většinou časem třeba ten první ročník Alurek šel dobře. A ten letošní spíš tím, že to vyšlo, vychází tolik série najednou, tak trošku pokulhává, ale ne, že by o karty nebyl zájem vůbec, to ne. Jenom bych čekal, že budou populárnější karty, jsou to krásné. A podařil se tam ruky, ten byl Raymond, Lind, Lundqvist, Cam York, Hardman, Eklund, Zohorna a Quinton Byfield. Potom inzerty, které vlastně malinko budeme přidávat s tímhle videem právě Allure. A některé budou označené, myslím si, že většina těch karet má tuhle vadu, že se tady odlupuje, kdyby taková ta folie, která je přes ty karty. Bývají to i řadové karty, ty vyřazujeme, ale inzerty a paralelky, tím paralelky tím netrpí, spíš ty inzerty a ruky, tak ty přidáme i s označením. Takže tady Brock Besser Iced Out, Brad Baskets Nedelkovič, Hustle Hit and Never Quit Anders Lee, tohle je fajn, Jamie Drysdale, Quartz, ruky, Allure ruky, Red Rainbow Zach Jones, Patrice Bergeron, Red Rainbow, Black Rainbow Joe Veleno ruky, Anthony Manta, a Sam Reinhardt na Orange Slice, potom Ryan O'Reilly, to je dajka, a povedené inzerty Rainbow, tady je ten první Red to Orange Jason Robertson, a rookie Cole Sillinger, Orange to Green je Quinton Byfield, to by byla pěkná trefa, ale je teda hůř ořezaný. Je tady po té straně, je to blíž to Allure a je to na těch tečkách jako je křivější a
Yellow to Green Igor Šestěrkin. Byla jedna limitovaná, to byl Kirby Deck Blue to Purple, to je do 199. Padla Blue Line do 35, je to Braden Point, skvělý hráč, skvěle to ladí s dresem Tampy, nicméně z druhého boxu máme druhou Tampu do 35, to ne, že bych chtěl nějak zhazovat, ale hledal jsem malinko jiné jména, nicméně Braden Point je fajn, a vlastně 30 z 35 a pak měl být jeden podpis a tím byl opět Detroit na Red Rainbow, tentokrát auto a Jakub Vrána, což je jako pro nás fajn trefa, nicméně ten naštěstí se Jakub vrátil a začal dávat goly za St. Louis, takže pěkná karta. A byl jsem, nejdřív jsem byl trochu zklamaný z boxu, protože ta jména na těch paralelkách, co jsem se těšil, byla slabší některá, no, nebylo tam, nebo taková jména, která se objevují často. Jo, přece sice Vrána je super, ale taky je vidět docela často, ale pak jsem to zhodnotil, nebo i teď, když na to koukám, tak to není úplně zlý. Takže takhle dopadly Allure, na kterýma vlastně přemýšlíme, že vezmeme ještě na Goldbreak, můžete hlasovat u posledního Goldbreaku v rámci soutěžní otázky. Ještě právě byl v dobré akci box a Predict Extended Series, ten první 2021, což je podle mě série, která narazila vlastně na ten boom sběratelský a ten náklad už byl větší, nicméně tam nebyla tak lákavá jména, aby se ta série prodávala tolik a můžete vidět, že tyhle boxy jsou furt dostupné a postupně se zlevňují a právě na této akci byl k dispozici za nějakých 1700, což už mi přišlo zajímavé vzhledem k tomu, že na Young Guns tam ty jména nejsou úplně lákavá, což právě dělá tu cenu těch i kdyby series, tak to dopadlo, takže ty extended tam fakt byly doplňující nováčci, ale je tam zajímavý Joel Hofer, který začal chytat ke konci sezony za St. Louis a jeho ceny už jdou nahoru, nebo Michael Bunting, který dává celkem dost gólů za Toronto, ale není to žádná talentovaná superstar. Zapomněl jsem ještě na jedno slušné jméno na Young Guns, které se nám podařilo chytit. Nicméně, co tam zajímavé, všechny ty nováčci ze sezony 2021, jako je Kaprizov, Štycle, Lafreniere, Robertson, Ettinger, tak tam mají vlastně roky inzerty. Sice takové, které vycházejí ve velkém nákladu, ale i tak jsou zajímavé. Tak a nám se podařilo nadmíru tenhle risk vlastně nám soucen za těch 1700 box a myslím si, že se nám víc než zaplatí. Takže tady třeba Josef Kořenář, který samozřejmě z začátku byl lákavým zbožím, teď už těch karet je taky hodně, tak pro nás zajímavá Young Guns. Fredrik Handermark, Mikko Lekkonen, Rhys Johnson, Glenn Gaudin a Jacob Ingham, tak vidíte, že některá ta jména vám nic neříkají. Potom tam jsou tyhle retro, v designu vlastně tohle je myslím 2005-2006 a Predict Series, tak to jsou kdyby tribu, takže tam byl Debrinkat a hlavně David Pastrňák, je první taková pěkná vlaštovka, Rookie Class, Ty Smith, ale potom Nils Hoglander, což je dobré jméno, a Vítek Paníček, což je super. Tyhle krásné Ovation tam jsou, jak ty karty jsou pěkný, jsou dost dostupný, ale jsou pěkný, když to sečtete, tak ten box není špatný. Svičníkov, Flery, Reflections, potom Logan Couture, podařila se nám exkluzivka, bohužel, nebo jenom Connor Sheary, 35 ze 100 a vlastně v tomhle v těchto řadovkách bývají pak i ty All-Star dresy a je tam McDavid a všechny hvězdy tam jsou, takže mohl patnout někdo z nich, nicméně také není jedna na box, ale jedna dvě na case, takže to je dobrá trefa. Francouzská varianta potom byl Tyler Bertucci, Connor Hellebuyck na SPX Finite, ty jsou do 2999, Elias Pettersson na Ultimate Victory a pak byly dva nováčci, zase slušná jména
Nils Höglander a hlavně Kirill Kaprizov, takže to jsem už měl radost. HoloFX byl Bowen Byram, super, a HoloFX Rookie Gold byl Tim Stützle, takže velká spokojenost byla už v tomhle případě, kdy byl vlastně Stützle a Kaprizov. Jenže tam kromě těch retro jsou i retro Young Guns a tam se podařila tato karta, které mám velkou radost, je to Tim Stützle retro Young Guns v parádním stavu, nemá ani oděrku, zatím jsem žádnou neviděl, takže to mám velkou radost. A to nebylo vše, ještě z posledního balíčku vytáhla ještě Young Guns hráček, na kterého jsem zapomněl, a to je Artur Kaliev, a není to obyčejná Young Guns, ale plastová hrudlena, a je to Clear Cut Young Guns Artura Kalieva, který hraje velice slušně za Los Angeles, bohužel hrajou dobře, dneska nás porazili, takže tahle krasavice, která se pohybuje kolem nějakých 60-70 dolarů, už jenom ten Stützle, myslím si, že taky kolem těch 20 dolarů chodí, takže za 1700 takovýhle box je vlastně roky Kaprizova, dvakrát Stützle, Kalajev, Poglander, Vítek Vaníček, takže naprostá spokojenost, takže mohu jen doporučit, takže prodejci, co máte problém prodat Extended Series, tak můžete dávat obsah našeho boxu jako takové lákadlo. Takže to byl showtel z toho, co se podařilo za karty získat vlastně na našeho National Hockey Card Day výletu. Celkově jsem spokojený, malinko slabší alurky, nicméně chtěl jsem je doplnit, protože jich nemáme moc, budeme doplňovat i další. A nalákal mě ten Zajdr a pak to ale vynahradili Extended, které dopadly velice dobře. Výměna taky super, Jason Robertson, velkou radost mám. Takže to zhrnu velice pozitivně, co se týče karet samozřejmě, a nejlepší jsou ty kontakty s těmi sběrateli, s těmi lidmi, co se kolem toho pohybují, ale pokud to doplníte o nějaký balíček, box a karty, které vám dělají radost, tak je to úplně skvělý, takže já jsem nadšený. My si dáme soutěž, kde v každém měsíci soutěžíme o nějaký box, stačí být odběratelem, takže dejte odběr na náš kanál a stačí odpovědět aspoň na jedno video. V každém videu dávám dotaz a stačí odpovědět pouze na jedno, ale na čím více odpovíte dotazů u jednotlivých videí, tím více máte hlasů, takže za tohle video máte jeden hlas, za to předchozí už byste měli dva, a tak se vám to sčítá za celý měsíc do závěrečného losování. A tento měsíc soutěžíme o tenhle box a prodej SPX 2021-2022. Hobby, jsou tam 4 balíčky po jedné kartě, ale je tam šance na velké hity. Box stojí nějaké 3200, myslím, a viděli jste, jak dopadl ten náš velice dobře, takže můžete ji získat, a dotaz k dnešnímu videu se vám ukáže teďka na obrazovce. Zítra opět jedu do Prahy, opět kvůli sběratelství, takže zase nějaký zajímavý obsah určitě bude. A samozřejmě jste mohli číst na webu, že se budeme stěhovat, a hlavně z nás čeká teda sběratelů, na které vás všichni zvojí. No, se prosím ozvěte dopředu, ať podle toho můžeme naplánovat občerstvení a nějaké třeba nějaké rozbalování nebo group break a podobně, ať víme, kolik nás tam je. Vypadá to zatím velice slibně, takže už se hodně těším. Tou dobou už bychom měli být přestěhováni a potom se pustím do nových typů videí, protože to už chci natáčet z nových prostor, aby to bylo zase o stupínek lepší. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.